Ahojte, tady Jenny. A tohle video nemá žádný jakoby hlubší smysl. Je to jenom taková malá informačka, co novýho v mém životě, co plánuju, co budu dělat a tak. Něco o to s váma chci podělit. V první řadě bych strašně chtěla poděkovat lidem, co se rozhodli přispět na můj účet, kde si šetřím na operaci té povislé kůže. Jsou to dobrovolné dary a já jsem za ně strašně vděčná a chci jmenovitě poděkovat Kláře, Martině, Britny a Pavle. Moc krát vám děkuju, velmi si toho vážím. Jo, založila jsem si možnost členství. Členové budou dostávat výhody v podobě dřívějších ukázek z videí, budou vědět o tom, kdy budou streamy a zároveň pro ně budu nechávat uložený záznamy ze streamů. Takže tohle by k tomu asi bylo všechno. Pokud máte zájem, staňte se i vy členem mýho kanálu. Stojí to nějak od 45 korun. Nikoho nenutím, ale budu ráda. Budu v tranzu. To je pořád na YouTube. Točí ho Lenka Králová, kterou možná znáte z televize Prima. Občas tam se myhla a komentovala třeba ty výroky Zemana. A je to vlastně taková talk show. Lenka Králová je něco jako takový transgender Jan Kraus, jakože si s náma povídá, víte, jak to myslím. No, a on je taky transgender a je to takový kecací podcast pro další transgender lidi. Tady vám dám link na kanál v Tranzu, můžete dát sledování a čekat, než se tam objevím i já. Samozřejmě se to točí někde v Praze a já tam pojedu, takže zase udělám cestovací deníček, takovej road trip vlog a setkám se tam společně s Nicole. Jestli nevíte, kdo je Nicole, je to ta borka v červeném topu z mýho videa. My se známe přes internet. Poprvé se uvidíme na natáčení u Lenky Králové, takže... Další věc, co možná přibude na mém kanále, je pár kvalitnějších videí. Nebo jsem si konečně ve svém rodném městě našla taky nějakou kamarádku. Protože já, když si najdu kamaráda, tak většinou bydlí na konci republiky. Třeba Sabča z videa, jak jsme jeli na výstavu panenek, ta bydlí ode mě 5 hodin. Takže poprvé v životě mám snad kamarádku, co bydlí fakt kousek. A navíc ona taky natáčí na YouTube, ale ona je reperka, ale má dobrý vybavení, takže možná u ní občas natočím nějaký video, takže uvidíte Jenny i v HD. Tímto zdravím Sabču a tímto zdravím i Gabču. Doufám, že se díváte. Hoďte mi like, ženský. Ne, fakt, udělej to. Ona. A vy taky. A to by pro tuhletu rychlou, krátkou informačku, plánovačku, budoucnovačku. Bylo asi vše. Když tak, mi hoďte do komentářů tohle. Ať vím, že jste se dokoukali do konce. Děkuju vám. Budu ráda, když některými videa budete sdílet. Všem děkuju za podporu. Děkuju těm, co se rozhodnou stát členy mýho kanálu. I těm, co už členy jsou. Moc si toho vážím a zas někdy. Vaše Jenny.